Ahoj, vítám vás u dalšího pokračování ze hry Ostriv a vidíte, budu jak u duši. Tady další banák, tady budou stáje, další banák a máme toho v plánu hrozně moc. Naše vesnice vypadá krásně, za mě teda. Aspoň vidíme ty stromy, lavičky tady. Tady by mohly přišít dva stromy. Ať to máme v takovým zátiší. No a dáme tam tady krásný čery. I když ty břizí, tím birč, ať to tady máme stejný, přemluvili jste mě, dáme tady klasickou břízu, jestli najdu. Takhle. A není to moc ve středu, ale to nevadí. Udělali jsme malinkou chybičku, tohle mělo být víc na střed, ta budova. To se nedá nic dělat. Jinak vyrábíme od dušu oblečení, to prodáváme tady v našem stánečku. Máme tady oblečení, máme něco na skladě, tady máme akorát potato, výborně, takže to už jsme dopotátovali. Máme potato, tady nemáme nic, nemáme flor, nemáme wheat, nemáme fish. Všecko máme na skladě. Máme jaro, takže teďka nám tady všude rostou plodiny, trošičku si to zrychlíme. A co se tady dodělalo, je tahle stáj pro krávy a tady máme pastvinu pro krávy. Jo, takže jsem si to myslel správně a budeme moc vyhánět, tak jsem tady nechal mezeru. Tady budou pak ty stáje, na kterých teďka jdeme dělat. A tady už jsem dal nějaký nasušení sena. To pak budeme uskladňovat zde. Takže vidíte, každý má svůj takový okruh. Máme tady zatím 4, uvidíme, jestli to bude stačit nebo ne. Kdykoliv přidáme. Tady žena naseče, dá to sušit. Nemá to přidělování pracovníků, prostě kdo má čas a volné ruce, tak jde makat. Super, nebudu ty krávy kupat ještě teď, protože nerad bych byl zaskočen zimou a neměli co dávat žrát. Teď by byli samozřejmě na pastvině, ale na zimu musíme připraveno. Byť počkej. Prodáš krávy? Jdeme si koupit 4. Deal. OK, máme 4 krávy, tak tady musíme na někoho makat. Tady mi to píše, že ideální optimalizace jsou 3 pracanti tady na to. Zatím to neřeším. Krávy dáme teda na pastvinu. Jaro, léto, podzim, na zimu půjdou do stájí a doufám, že budu mít dost cena. Dal jsem to hned z jara, protože jsem neviděl, jak často se ta tráva bude moc dát dělat. Zvědavě, jestli změní nějak barvu časem. Tmavě zelená, tahle jak kdyby světla, ale to je možná tím, jak to je na slunku nastíněný. Ráda. Tady jinak máme nějaké věci, máme tam flor, potom je to charcoal. Když tak můžeme prodávat, mohli jsme nějaký čarkou prodat, čarkolu máme dost. Ale tady nám relativně, tak jsme na tom tady, deladem, bugweed. By měl být. Sowing, grow. No, nemáme toho dost, já si myslím, že budeme potřebovat minimálně další políčka. Ten už zase nemá desky, dojeď si kamaráde. Ale jo, hele, já si myslím, že to tu barvu mění, že to šedne, že to bude suché za chvilku. A budeme to schovávat se, máme to na 7000. Nevím, kolik má kapacitu tenhle jeden, 400, to je 800, 1600, když mi udělali 12, 3500. Nejsu si jistý, jestli to bude stačit, nejsu. A co máme zde? Brambory, pšenici, hemp, ne, to není pšenice. To je flex. Já nemám pšenici na tento rok. A to je chyba. No nic, dáme další pole. Atfield. Tady dáme takové větší pole. Takhle a dáme tam wheat. Plus Vít chce tohle, takže bychom mohli, tohle chce 60%. Dát tam hemp, nebo flax, hemp.
hemp a ladem. Může být. Není aktivní, nevadí. I když tady by mohl dát teďka ladem. Wheat flax. Tak, dáme. Jinak tady bude příště ladem, wheat, ladem, wheat a ladem. No, takže by to možná chtěl další polička. Ještě nějaké tady dozadu. A dívej se na to, už je vyhnála pastvinu, takže máme první čtyři kravičky. Vodu máme. Máme teda samé. Potřebujeme koupit béka. Můžeme porazit. To nechceme. Tím pádem krávy teďka budou tady jíst. Trávu jíst. Jasně. Nemáme zatím žrádlo pro ně, ale za chvilku bude. Už, že by už od prvního roku měli kravičky mléko. Máme tady něco? Nemáme. Já bych musel někam zajet. Já jsem si měl podělal nějaké ty béky. Zrovna. Tak, jdeme tomu dát trošičku šťávy. Tady bychom měli mít, ano, tři rybáře, máme tam tři loďky. Máme je v celkem dobrém stavu, takže opravář to zaopravil. Kamene máme dost. Tady máme čárkoulu, sakra, že nevíme co s ním. Tady asi kráva jít nemůže, že? No draft animal. Já fakt nevím, co tady má být za zvíře. A nikdo by to neporadil. Jste kamarádi všichni. Stále nemáme nasušeno. Messenger. Tak. Máš salt, lime, pig, cow, horse, flow. On nemá biky. Ale rád by wheat. Klot. Za kolik je klot? No 25. To teda jako, sorry, tolik toho oblečení nemám. Tak tady dáme, můžu zde dávat oblečení, nemůžu. Tady máme teda flax, linseed, wheat, flour a potato, máme to potentovaný pěkně. Ale kam schovávat oblečení? No, asi budu potřebovat tenhle další sklad. Warehouse. Další warehouse postavit, takže sklady. Warehouse. Ale já bych ten warehouse možná buď padnul sem. Protože tady to bude nejblíž pro ty... ty výrobce, že jo? Může být. Tak budeme dávat oblečení, látky a podobné věci, co právě, aby nemuseli si daleko. Budu mít tady v tom centru. By to mohlo být i klidně tady, ale to je teď jedno. Takže, stable, co je za problém? Nail wood. Wood máme a nail. Nail máme pouze 20 a ve skladě nemám hřebíky, že? Nemám. Ty mám jenom jednoho workera. Už máme 40, dobrý to je. Ale už máme první seno.
Takže super. 900 a tady už se suší další, nádhera. Takže ještě jsem to začal dělat. Tak se zdravě, jestli se mi povede tady udělat náhleďák. Protože většinou to udělá bílou fotku jenom. Nebo černou fotku, můžete si brát. A nebo někdy s tím páskem a čitacím z ostrivu. To je divný, ale bohužel. Tady bude druhá pastude, tady nechám malou mezeru, tady bude výběh pro kuně. Tady ten si myslím, že je dost pro ty brdě 20-30krát. Máme nějaký mlíko, máme mlíko, honem. Kam ho dáme? Kam ho budeme uskladňovat? Takže milk. Máme další komoditu nebo výrobek. Milk. A můžeme nastavit tobě milk. Super. Tady máme teda ovocný sád, ten samozřejmě nějakou sezónu ještě růst bude. Apple. Chudák, jeden tady hošánek. Práce na privátní, co tam měl práci na... Aha, už tam zase nemá. Privátní zahradě. Aha, on pracoval na svojí zahradě, tady. I to tam píše, jo, že dělá na vlastní zahradě. Alala. To dobré, jest. Tady pak musím vyzdobit tuhle uličku. Dát tam nějakou lavku, dát tam nějaký kvítka. Což bys nemohl. Těm lidem tady trošku dopřáte nádhery. Takže decoration. A my tam dáváme tady ty naše krásné. S opěrkou. Naštěstí tohle je zdarma. Tak to tady vyzdobíme, ať si lidi posedí po těžkém dní v práci ve stínu kapradiny. Tak a tady dáme ještě jedno. Tak dobrý. A decoration by se nám mohli dát tady ty chrástečky opět. Takhle, super, a poslední ještě nějaký hezký chrásty, tyhle. Mně se to líbí. Je to takový barevný, hlavně pak ta hra, jo? Není to jenom cesta a kolem toho nic. Musíme si s tou dekorací vyhrát. Když tady mě takhle padlo, co to udělá takové hezčí? Jo, s tím nejde otáčet, to je škoda. Jo, na to pokud jde udělat nic ničího, takže to nevadí. A do toho dáme tyhle bílé. A ještě ty. Co vy na to? Taková pěkná stěna. Barevná. No nejpadá to hned líp. Ano, Bobe. Tak, poslední, co bychom tady mohli dát, ty birch, ne, apple tree, tak proč ne? Tady pěkně dáme na rožek. Můžu to dát k vám? Nemůžu. Tady dáme jeden. Tady dáme jeden. A klidně bych mohl dát jeden apple tree. Takhle do prostředka mezi stánečky, to je studní, za mě dobrý. Co tady máme ještě dál? Apple, cherry. Cherry. Dáme sem pěkně. Tak, vysadit prosím stromy. A hned tady bude takový krásný, zase rozářený. Já si pak dohraju samozřejmě s dekoracema tady všude možně. Tady už jsem nějaký stromy dal. Tady jsme dali kvítka, tady to když tak obsadíme celý kvítkova. Na nadhera. Jo, tak ty čtyři mi budou stačit prozatím. To tak vidím.
Takže kravičky, 2 roky už má jedna. No teda, to jsme tě koupili na přelomu tvých narozenin. Gratuluji. Mlíka máme dost. Přes zimu samozřejmě taky bude mlíko. Nemáš vodu? Máš vodu. Milk 0. Máme už něco? Máme. Dokonce na skladě. Líbí se mi, že i ty komodity, to jsou komodity nebo výrobky nebo různý. Jídla jsou znázorněny jako tak, jak mají vypadat. Není to prostě jenom krabice, která by byla vždy stejná. Prostě fakt tady s tím autoři vyhrávají. Autoři. Smazat stromy určitě nechceme, ale ty krásy to roste fakt dlouho. To jsme měli postavit před 10 lety. Ještě dřív, než jsme začali dělat vesnici, už tady měli stát stromy ovocné. Tady bude carpark, warehouse. Jo, tenhle není potřebný. Až tak moc. Ale možná dřív jak ten most. Já ten most nepostavím. Ale já ho potřebuju. Kolik máme kamene? Máme 10 000 a ten most se... 5 000. No, teoreticky víte co, já ho tam postavím, aby jsme se mohli začít věnovat tomu vápenci. Koně budou chtět určitě nějaký špesel žrádlo. Tak máme hotovo. Už jenom detaily, kontrola a kolaudace a můžeme to spustit. Pojď, bouchni to tam. Nádhera. Máme hotovo. Skolaudováno. Breed horse, jasně, množení. Tady nemůžeme, nemáme bejka, takže nemůžeme dát jako breedovat. Máme rezervy na 4 měsíce. A 3 měsíce vodu a na 4 měsíce pro ty 4 kravičky, takže úplně nádhera. Když to vezmu, to je 400, 4, 8, 12, 1200. Potřebujeme na rok, my máme 2,8. Takže klidně můžeme pak další krávy přikoupit. A koně, píše mi to, co to bude chtít. No, livestock. Zatím tam nebudem dávat. Tady asi nepíše mi to. Barley, lime seed. Počkej, ty bys chtěl co? Water a hay. Dobře. A tebe začneme krmit. Limit. Horstek, lime seed, by taky mohlo. No dobrý, takže vesměs taky máme. Takže 2 koně můžeme klidně koupit. Já bych chtěl 2 koně, 2 krávy, 1 beka. To by bylo úplně tak ideální najednou. Samozřejmě můžete mi napsat váš názor, čím začít, čím ne. Takže další barák. Barák jako první. Tady budeme za chvilku mít sklizeň. Tady máme letos teda nic. A já bych přes zimu tady doplánoval ještě nějaký políčka s dovolení. Díky, že jste mi to povolili takhle rychle. Nečekal jsem to. A zatím tady člověka nemám. Víme, teoreticky víme, že zde Balaklí je dobytek. Tak tam vyšleme messengera. A necháme ho, ať se poptá, jestli pro nás nemají něco na prodej. Hele, už to odkvetlo, ty kvítka. No jo, máme august. Ztratilo to barvu. A stromy... Ještě chybí něco domálo dovysadit. Tady je to prostě nádhera. Za mě to tady jako žije. Vypadá to fakt pěkně. Tohle náměstí. A hlavně to tady můžete plácat na sebe a není to na škodu. Tak jak ve Warcorsech, tam je to špatný, tady to je úplně jedno prostě. Tak, tady je fakt výhoda v tom, že ty krávy, když jsou na pastvině, tak nespotřebovávají to seno. Jo. Čím větší pastvinu. Breed, takže ten nepotřebuje výběh pro koně. Evidentně ne. Evidentně ne, takže teď budeme mít jenom takhle. Teoreticky pak, když to uděláme druhou pastvinu, jednu by se měli pro béky a jednu by se měli pro krávy. A sakra, má koně a my si vezmeme jeden, dva,
a jeden. Tak, deal. Super, beru. Vole. Krávy, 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 sheep, ovce, nechci. Krávy a kou, vezmeme ještě, teda jsme říkali dvě. A bůl jeden. Oxen, oxen, bych mohl vzat ze dva, to jsou vykastrovaní beci. A to jsou ti tažní. Deal. A chcete něco? Máme, nemáme nic, co byste chtěli, potej to. 200. 16, tyhle, to mi nepomůže, ne, nic. Jak jsme na tom s prachama? Trusry, tady, balance. No, tak, village house dáme 2,70, 2,80, land tax. Dáme korunu. Všichni prachy mají. Nejvíc dobyl, myslím, postižen byli tihle. Tiž mají 40, 90, 60. Tady těm jsem přispíval, tím mám 21, 32, 40. 21, 49. Pamatujte si to? Já bych to rád napsal, nemám u sebe tušku, ani papír. Mně je zle, že nemám ani tušku. Tak, messenger dorazil a tady musíme dát teda pracanta. Oni dovezou vlastně ten, ty zvířata sem a my si je pak převedem. No plot for bury. Dáme tady vyrobit aspoň jeden car park. Car, ne car park. Požadavek máme. A messenger by si měl za chvilku. Už dvě se, koně, koně, koně. Jak je vede? Jsme chtěli jen dva. A už tady máme i ty běky. Takže máme dva oxe, jednoho byka a pak sami krávy, ox. Můžete na to byka vykastrovat, to nechceme, my chceme teďka množit. Nebudeme mít mlíko, ale budeme mít telata, telata pak můžeme prodávat na trhu. A tady můžeme dát link, třeba tohle můžeme dát link. So. Jo, už to je linkly. Jo, vidíte, že on toho býka využije potom link. Jo, a je to taky linkly. Může být jenom jeden bík s jedním. Tak, necháme tuhle, to pole. A tady bych chtěl la. Work. Teoreticky, a těmhle dochází prachy. No taky nakupujete jako děsíli místo, abyste chodili makať. Proč se jdeš?
Jasně, dřevo, seno, chápu, protože tam bude nějaké ten, ta zvěř. Koníčci, máme koně. No, dneska jsme dorazili ve zvířecím stylu. Takhle. Nádhera. Mě mi zajímalo teda, jak to tady bude pěkně vypadat. Když tam žádný zvíře není. Tady není, ale jako... Jak ho tam linknout? Ty to tady vozí velkým vozíkama, což byl důvod, že jsem to dělal. Takhle. Dáme ještě jeden. Máme hotový most. Báječné. Takový krásný kamenný most. A můžeme tady začát stavit konečně nějaké věci. A jak mám tam dát krávu, jako? Jasně, to tam máme, máme. No plot for burial. Janice, no plot for burial. Ještě sušíme. Tady to po mně nechce, stáje. Ale jak je to asi pojďme barevný, ty krávy, není to každá stejná. Nádhera. Tyhle dvě jsou stejný možná. Nechci messengera. No, těm jsem přidal 5 a už mám 10. Tak to má vypadat. Jak to mám na to linknout? Věž si pro Beka. Žby toho koně. To je porážka. Počkej. Tohle dá jenom. Změnit. Poslat k řezníkovi. Toto je... Já to zkusím, když tak přijdeme o jednoho koně. Nechápu. Další žebrotá. Neumí hospodařit ti lidé. Vodu máme, seno máme, dřevo na podpal máme, nemáme koně. Nebo nemáme zvíře. To je taková malá ikonka, že není fakt, ani nevím, co tam je znázorněno, kdybych teda aspoň mohl vědět. Tak, mlíka máme dost, mohli bychom vyrábět síry. Dostavíme sád. Tady máme teda sklad. A dáme tam lime, teda ten klot.
Hemp. Flex. Textil. A uvidíme. A tady to dáme, flax dáme zrušit. A to tam nechat můžem, iron můžu zrušit. Iron budeme pak dávat tady do toho skladiště. Takže to bude na parádu. Já zkusím příště myslet, jak tam dostat nějaké to zvíře. Evidentně tam žádné není a já tady nemůžu prostě přidat ani linknout, jako jo. Hiropšan. Není tady prostě. Jak ho tam mám přiřadit? Máme 9 z 20. Dobře. 4. To přežiju, to přežiju. No plot. Stonebridge. No plot for burial. Nechápu. Tady nic dělat nejde. Tak zastavíme hru. A dáme sem 1%. A teď bude iron. Charcoal, že? Charcoal. Iron. A to asi bude prozatím vše. My jsme u toho, my jsme nastali tady procenta. Horse. A on má draft horse. Počkej, draft. A on chce no draft animals, draft. Tažné, ale teď máme tady jednoho draft. Dvouleťáka. On tady má navstavený. Aha, já ho musím chytnout a přetáhnout. Dobré, dobré. Takže, teď se na to přišel. Paráda, takže nakonec co jsem říkal, že budu muset vyzkoušet a chtěl jsem to dělat za kamerou, tak jsme na to přišli hned. A je to, dívej se na to, jak mytá. Počkej. Kopita ti uletijou. No. Takže tam má svoje seno, má tam svoji, tady, vodu. A my bychom mohli, aby to neměli tak daleko, tak tady postavit jenom, dva sušáky, nebo dva na seno, na schování. A já si myslím, že takhle jeden bude stačit. To by mohlo stačit. Nevím, no plot. No plot. Já jsem nic nestavil, co by mělo mít plot. Tíhle za spotřebu desky. Doveste si, pánové. Dále přemýšlím. Že bychom tady měli postavit park pro vozíky. Takhle, určitě, nebudem se toho bát. Tihle mají peněz jak šupek. 90, no dobře, možná jsem to s těma financema trošičku přehnal. Takhle.
Ale čím víc to budeme nabízet a budou mít lepší práci, tak samozřejmě budou víc utrácet. Další věc, co bychom měli začít stavět. Hned. Tyhle, já jsem se zrozil. Já se říkal, že bychom mohli udělat tu sírárnu. Taky bark, lime. Tak lime. Limeborg. Tady máme limestone deposit. Quicklime. A quicklime se dělá do pytle. To je clay, sand, bricky, až ne. To už máme. Ne. Takže nakonec to bude. Tady. Stone Mining Camp. A já postavím druhý, protože tam ten bude vyloženě na... Postavíme klidně. Jdeme ho sem. No to zní teďka blbě. Ale my pak máme tady. Limestone. Deposit. A teoreticky můžu ten lime... camp, mine camp. Mining limestone, dobře. Takže tady postavíme tohle. Lime a potom tady bylo ten výroba lime work. Thick lime and water. A to by mohlo být klidně tady. Takhle vody. Dobré. Co? Nechodíš? No, ti musí nakopnout. Bychom tady dali dva. Sami jsme mohli dát tady vyrobit. A tady může být jenom tři, takže nemá cenu. Aby tam byli čtyři pracanti, tady máme dvě ženy. Já si myslím, že sušenýho máme až. Teče, no nemáme. Taky jako nemáme, no. Tady už máme i nějaký limestone, vynikajícně. Ale já bych řekl, ale vy si tady jdete jenom nulu limestone, vy budete na stone. A tenhle bude vyloženě na limestone. Dobře, tohle necháme dodělat až poslední, protože to budeme potřebovat až na jar. Jinak lidi mají jídla dost, si myslím. Tihle dokonce mají dost peněz, ty bych potřebovali nějak poškudlit. Sena máme dost, tady máme teda tři koně, tady zatím máme, nic se nám nenarodilo, máme dvouletého okse tažného. Toho okse mám, už máme dva. Jednoho byka. Proč tam nejde připojit víc? Tady nejde dát, nejde. Tak tady máme podporu bíků. Jak ty krávy vylezly? Tady bokem. Mohli tam mít nějaký větší vrata, nebo jsem to mohl spíš otočit, no. To je jedno.
Hele, pro dnešek si myslím, že to bude vše. Máme tady január, takže za chvilku bude jaro a jarem budeme pokračovat, protože budeme sadit pomocí zvířat. Tady už vyrábíme první sůl, takže můžeme dát only product dry fish. Tím pádem budeme potřebovat sůl a sůl už máme. Dále, co jsem chtěl ještě postavit společně s vámi, nebo dát chystat, bude... Steamship, Sludge House, ne. Tenery, to tady není, to bude tady dál. Oil, Saltward, to máme, jsme říkali, Brewer, Distillery, Brickworks, až Subwar, Clay, Broad, Fishing. Nejo, takže zase ty já nemůžu najít tu budovu. Tadyk. Jasně, cheese and milk for milk dairy. To by klidně mohlo být tahle výrobnička. Tady u lesíčka. A dáme tady pak skladiště. Protože tady skladiště nemáme. Tady bude na iron. A budeme tady moc vyrábět teda některé ty výrobky. Nebo že bychom to dali? Byste to líbilo mít rovnou tady jako takovou... jako společnou. Takhle u lesa, tady dáme pak jedno skladiště na mlíko a výrobky z mlíka, síry. I když nebudeme potřebovat to asi zatím. Hele, ty ho vedeš kam? Haló? Kam jdeš s tou krávou? On mi jenom vzal na tahání dřeva. Ne, na vozíky, na vozy. Proč krávu? Jo, tady. Oni musí asi vyrobit pluh a já si myslím, že to bude ten bag. Ale možná to ten ox je, protože já je nepoznám. Jeden ox. Ne, už jsou oba dva pryč. Kde je ten druhej? Zebrali mi bag. Tady jsou oba dva. To jsou vykastrování. A ti půjdou sem. OK. No, tahle hra mě strašně baví a vždycky, jak si do ní dostanu, tak do pytle nevím, kdy skončit. Za chvilku by tam měli nosit, ale já možná tady podpořím ještě, tady už máme dva. Nemáš variaci jídla, no, tak to ti nepomůže. Frajere. Určitě nechám vyrobit jednu kárku. A tady budeš vyloženě... Dobře, můžeš teď mít litr kabeně, když někde nazbíráš. Ale zatím začneš jenom limestonem. Nádherný, jak to prostě slízá ten sníh. Tak, to můžeme udělat první. No, na tom už se stejně dělá. Tak co? Koně. Máme tři. Nein. Ha, dívej se. Jak to využívá. No to je nádhera.
to půjde samo. Takže hele, dneska to bude další, protože to je neskutečně, jak to jde. Dáme přidat pole a dáme pole. Jak může být dlouhý? Too long. Takhle. A dáme tam wheat. A opět hemp. A další pole. Atfield. Je tady stůp. Tu uděláme takhle. A tady dáme tohle. Wheat. Tady jsme mohli dát buckwheat. A ladem. Jo. A tohle zrušíme. My dáme tohle přiřadit sem. Už to chápu, to je přiřadit jenom pastvinu. Takže já bych mohl klidně spásat více pastvin. Takhle. Dáme dva vozíky vyrobit. Message, messenger. Co máš? Salt, pig horse, díky, nemám zájem. Field is not activate. No, ještě jsem ty bíky koupil dva. Aha, takže já to už to nemůžu použít, tu pastvinu. Do prdele, hlavně jsi nám chtěl. Máme telátko. Go to. Já chci, abyste šli domů. Já chci, aby šli domů. Jsem posral. Jak je to zrušit? Do pytle. Tady dáme výběr cherry a dáme tam 1%. A tohle mám jak activate. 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 To leží ladem, to leží ladem. A to, co leží ladem, nemělo. Click build. Do pytle. Do pytle. No, dobře, tak jsem to posral a budeme zase bez pšenice. Tohle nevím. Thank you.
Nejde smazat během sezóny. Dobře, takže tady dáme nově v pole. Pšenice, ladem. Tejto, to tam být nemůže. Tohle bude 50, tohle bude 50, může být 30, 60. To je taky na prd. Jde tam po tejto. Tak ještě bych prosil tohle zasít. Jsem na tom špatně. Dělal jsem to posral. Nechci messengera. Dobrý to je. Super. Takže jsme to nějakým způsobem rozjeli. Máme tady nového narozeného býka. Takže býka dvouletého bychom pak mohli castnout, až budeme mít další dva a tím pádem budeme mít víc tažný zvířat a rozjet více to zemědělství. Tady rozjet další farmy, což by mohl ještě teda jednu farmu dodělat. Divný. Too short. Ty přemýliš krátké, jo? A dáme tady něco jiného. Dáme tady brambory. Flex. Buckwheat. Ladem. Activate. No, s krávama jsem neposral, hlavně, že jsem neposlal, ale aspoň žijeme. Sůl, solíme. Fish. Dried fish, 500. Klidně. Máme jich tam 200 páďo. Tady už nějakou sůl máme, litra. A sůl budeme moc uskladňovat ještě, řekněme, tady. Salt. No, je to dlouhý, dneska je to dlouhý, ale je potřeba to prostě rozjet. Tak, poslední výrobná sejra. Tady to budeme mít narváno, a tady už teda taky bychom měli, ano, tady už sušíme. To se ta střížka bude pěkně takhle zvedat na těch kůlech, jak tam budeme dávat cenu. A to by pro toho jednoho koně mělo bez problémů stačit. No. Tady máme jednu dvojku, tady bychom dali další dvojku, ale na to teďka nemáme. Dva bejky vykastrovaný. Takže to počká. Máme teda... Ale máme jednoměsíční fenku. Klisničku. A tady máme dvouměsíční to býka narozený a dvouměsíční kravičku.
No nádhera. Nádhera, ale hele. Pro dnešek to bude vše. Ne, řví, nebo dostaneš na prdel. Nosil tam tu sůl? No, salt for dry fish. Dried fish, ale však sůl už máme. To by musel chtít někdo dělat, tadyk. Tak, dobře, dali jsme na kapacitu, tady jsme asi nenastavili kapacity, že? Tisíc. A tady milk 1000. Může být. A pojďme se to ponastavovat. Takhle. A je to. Ty už tam má u desky, ty tady nemáš hřebíky. Hřebíky se vyrábí. Máme nula, ale máme nějaký iron, takže hřebíky brzo budou. Teď bychom mohli dát případně ještě jedno kováře. Bez jídla je family. Dobře, mám tady stok na 400 soli, ale nikdo pro tu sůl prostě nejde. Nic, vynosíme klasicky ryby, jako nebudu se s tím tady prcepat. Tady dáme teda pracovníka, line work. Už to tady krásně plní. A budeme potřebovat další baráky, o to se postavíme a příště. Takže já vám dneska díky za sledování, snad se líbilo. Jenom vidíte, jak se to zvedne. Snad se líbilo, napište, ohodnoťte a budu se těšit další pokračování tady ze hry Ostriv. Ahoj.